Dneska bych chtěl představit další nůž z řady nožů typu Bushcraft. Nožů inspirovaných nožem od Alana Wooda, nožem, který používá Ray Mears. Je to vlastně můj první takový nákres, už tomu bude 3 roky. Co jsem měl v hlavě, jsem nosil prostě obrázek toho nože, co jsem ho viděl na obrázcích nebo na fotkách, na videích. Tak jsem si namaloval takový plánek a nechal jsem si ho vyrobit od Zdeňka Štora. Nůž je z materiálu RVL 34, tloušťka 4 mm, délka čepele je 10,5 cm, délka ručky je 11 cm. Ručka je vyrobená ze dřeva kokobolo podloženo tmavozeleným fíbrem. Ručku jsem si potom ještě dodatečně vytvaroval podle toho, co jsem nosil v hlavě z těch obrázků. Myslím si, že se mi to podařilo celkem identicky. Už má jako na mou ruku vynikající uchop. Není zbytečně dlouhá ručka. Výška výbrusu je, jak vidíte, větší nebo vyšší, než je zvykem u těch nožů. Je to z toho důvodu, že materiál 4 mm poskytuje dostatečnou možnost to zvednout víc. Je zbytečné tady mít, já nevím, 3/4 cm, když má čepel tloušťku 4 mm. Původně byl vybroušen do takové mini fazetky až čočky, dá se říct. Já jsem to ještě pořád v ruce protahoval pracně, až se mi podařil téměř skandinávský brus, i když tam trošku ten přechod konvexní je, ale ten už je úžasně řezivý. A materiál RVL 34 je vedle uhlíkovek můj oblíbený materiál. Poskytuje spoustu výhod při práci s materiálem, který nechává na čepeli nějaké stopy, třeba s potravinami a tak dále. Pouzdro z hovězí kůže 4 mm silné. Je to jedno z těch mých prvních pouzder. Udělal jsem na něm tenkrát širší ten závěs, což mi neumožňuje tam dát to očko, jak si tam dávám teďka, ale celkem to nevadí, protože to nosím na batohu připnutý na prsním popruhu nebo někde na boku, nebo když nemám batoh, tak prostě na opasku. Nůž umožňuje veškeré běžné tábornické práce. Není zbytečně těžký a patří k těm, které ve sbírce zaujaly jedno z předních míst. Takže to je Bushcraft nůž od Zdeňka Štora.